Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnes to bude takový tutoriál, tedy návod, jak velice rychle se naučit používat něco, co je složité. Dost jsem si na něčem doslova vylámal zuby a chtěl bych, abyste se s tím nemuseli tolik napracovat. Takže pojďme na to. Součástí našeho tutoriálu bude plánování a organizace postupu, který si sami navrhneme. Budeme vycházet z toho, že si vše nejprve označíme. Favorite list, tedy ten oblíbený, bude mít číslo 1. Systém konvenční bude mít číslo 1 a oddělení budou 2. To první oddělení bude mít číslo 0 a to druhé oddělení bude mít číslo 1. Pak je to velice jednoduché. Aktivací klávesy F01, S01, D01 si v departmentu označeném jedničkou, v našem případě sdílenkách, právě že aktivujeme nebo deaktivujeme všechny frekvence, které si zde uložíme. Je ale důležité vědět, že ve favorite listu, tedy tom oblíbeném, je systém a v systému je department neboli oddělení. Aby se nám tam vlezlo maximum frekvencí, tak můžeme uložit celkem 100 favorite listů, ke každému z nich 100 systémů a každému systému rovnou 100 departmentů neboli oddělení, ve kterých máme frekvence a které tímto chceme skenovat. Pokud bychom si to chtěli sepsat i s druhým favorite listem, vypadalo by to asi následovně. Podívejte se na to důkladně, ale ubezpečuju, že to není nic složitého. Je to jen napsané pro znázornění, aby jsme se v tom lépe vyznali. Na tomto obrázku máme dva favorite listy. První favorite list zde není náhodou, ten vzniká rychlým ukládáním frekvencí z frekvenčního rozsahu. Je důležité si uvědomit, že favorite list může mít několik systémů a systém zase několik oddělení neboli departmentů, kde jsou veškeré frekvence. Pojďme se podívat na to, jak to funguje v praxi. Tak, nyní si ukážeme, jak si do tohoto přijímače Uniden nahrajeme nový favorite list. Takže nejprve zapneme přijímač tlačítkem Power, tady tímto. Tak, v boku přijímače spodní tlačítko zmáčkneme, tady to menu. Tak. Teďkom tady tímto kolečkem si pootočíme na příkaz Manage Favorites a zmáčkneme Yes. Tady toto v rohu. Tak, teď tu mám nějaké favorite listy a QuickSave favorite list, o kterých jsem teď před chvílí mluvil, ale nebudeme se jimi teď zabývat. Ale pro nás je důležité, aby jsme si vytvořili nový favorite list. A ten příkaz máme tady nahoře, takže ten byste tam rozhodně měli mít, tak si ho zmáčkneme. Takže potvrdíme Yes, tady tím rohovým tlačítkem. Tak, teď se nám vytvořil Favorites 1, tady to vidíme a toto už je ten nový favorite list a pro nás je důležité, aby jsme tam dali rychlý klíč. Takže zmáčkneme příkaz Set Fill Quick Key, takže zase si pootočíme tímto kolečkem a znamená to nastavit rychlý klíč oblíbeného listu. Zase zmáčkneme Yes. No a teďkom už tu jsou ty volby, můžeme si to rozsvítit tady tímto tlačítkem zase Power. A teď jsou tu ty volby od 0 do 99, jo. Tímto se to posouvá zase tím kolečkem a naopak se dostaneme rychleji k 99. Takže teď, když budeme mít například favorite list 8, favorites 8, tak dáme systémový klíč rychlý a dáme taky rychlý klíč departmentu. Takže zmačkneme Yes
Review Edit System yes. Tak, teď dáme ten conventional, yes opět. No a teď System Option, yes znova. A tady je tlačítko Set System Quick Key, neboli příkaz. Tak ten zmáčkneme opět tlačítkem yes. No a teď nastavujeme ten rychlý klíč systému. A zase, když z toho vyjedeme tady tím spodním tlačítkem menu, jednou, dvakrát, tak zase kolečkem pootočíme a nastavíme department. To znamená, dáme yes a tady máme nějaké skupiny a já dám třeba ty sdílenky, opět dám yes, no a vidíte, že já tady můžu nastavit ten department quick key, ten rychlý klíč departmentu, takže když dám yes, no tak nastavujeme zase čísla od 0 do 99. Takže teď skenujeme. Zmáčkneme teď 0 a uvidíme, co se stane. Tak, teď máme Quick Key Navigation a řešíme teď favorite listy od 0 do 9. Pokud bych zmáčkl 4, tak budeme řešit favorite listy od 40 do 49. Pokud bych zmáčkl 9, tak favorite listy od 90 do 99. Tak, budeme řešit teď konkrétně favorite list, který má označení 1. Takže zmáčkneme na druhou pozici 1. Tak, potvrdíme to tečkou, tady tím no pri. Tím to potvrdíme. Tak, podíváme se, kolik má systému tento favorite list. Takže zmáčkneme 0, protože budeme řešit tu první desítku. Tak, má jeden systém. To znamená, zmáčkneme opět 1 a podíváme se, kolik má tento systém departmentu. Takže teď zmáčkneme tečku a 0, protože budeme řešit zase departmenty od 0 do 9. Tak, má 2 departmenty. No tak zkusíme zakázat ten druhý department. Tak zmáčkneme 1. A teď zmáčkneme yes. Tak, a je zakázaný. Tak, a teď, když zmáčkneme opět 0, 1, tečka, 0, 1, tečka, 0, tak vidíme, že je zakázaný, jo, tady ta hvězdička. Proč aktivace nebo deaktivace klávesy není to samé jako tlačítko Avoid? Tlačítko Avoid se hodí na dočasné zablokování frekvence, kterou prostě nechceme poslouchat. Tím pro nás tedy stále zůstává celý favorite list aktivovaný právě určitým číslem, které si sami vybereme. Já bych vám chtěl tedy poděkovat za pozornost a přeju spoustu úspěchu s rádiovým přijímačem Uniden. Dejte odběr.